Zdravím z Blanska. Dnes vám ukážu byt, který zvenku působí docela nenápadně, ale uvnitř najdete více prostoru, než byste čekali. Tenhle byt najdete v ulici Mahenova, v cihlovém domě ze 70. let, v klidné části města a přitom kousek od centra. Původně to byla klasická 2+1 s 56 m². Jenže v roce 2004 dostal byt úplně jiný rozměr, a to doslova. Díky přístavbě do podkroví se rozšířil na 102 m² a vznikl z něj atraktivní mezonet. V podkroví najdete 2 nové pokoje a dole velký obývák spojený s kuchyní. K tomu prostorná koupelna a technická místnost s vlastním plynovým kotlem, takže si sami řídíte teplo i ohřev vody. Celý dům je menší, cihlový, celoposklepený, se 3 podlažími a je napojený na všechny sítě. Pokud hledáte v Blansku byt s pořádným prostorem a klidnou adresou, tenhle mezonet stojí za vidění. Zavolejte mi, domluvíme prohlídku a já vám ho rád osobně ukážu.